Ahoj, epizem vás je Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Planet Crafter a jak už trošku z názvu asi napovídá, tak se jedná o kraftící hru. Takovou kraftící přežívací hru, která je, když to zjednodušíme takhle hnedka, tak abychom měli jasno, tak je to podobný Subnautice. Subnautice v mnoha ohledech je to podobné. Máme tady takový jako krásný, půjdeme dovnitř, až neplýtváme kyslíkem, máme tady takový habitat. Je to hra v předběžném přístupu za nějakých 17 euro, já jsem ji mě ji poslali, obdržel jsem ji teda zdarma, my se na ní podíváme teďka zlehka jenom tak. Já nevím, jestli tohle bude jedno video, nebo jestli jich bude víc, možná jich bude víc, uvidíme, jak budu postupovat, já mám zatím nahráno asi 3,5 hodinky, takže to není mnoho rozhodně na tenhle typ hry, tak pravděpodobně se na to podíváme v dalších videích možná a já jsem to streamoval taky, takže na Twitchi je záznam streamu z prvních kroužků v této hře a o co tady jde? Je to hra, ve které jednak se snažíte přežít a jednak se snažíte terraformovat planetu, na které jste. Takže my jsme na nějaký planetě, která je velmi nehostinná, nemůžete tady dejchat, tohle podnebí, to už jsem upravil, jo, tady to modré nebe, to už jsem vytvořil. A vy jste tady, co jsem pochopil, je tu takový nějaký lehký příběh, který je prezentovaný skrz jakýhle zprávy. A vy jste asi nějakým vězněm v podstatě, nebo trestancem jste na jedné z těchto, na téhle planetě a vaším úkolem je ji terraformovat, respektive jenom tak si odpikáte ten svůj trest. Tak, tady mám nějaký odemknutý věci. Ta hra je ještě fakt jako, mě to připomíná ranou fázi Subnautiky, kdy ty základy tam tak jako byly udělané a bylo to fajn, ale ještě to nemělo hlavu patu a podobně je to tady. Ovšem, tady je to ještě trošku takový, že to uživatelské prostředí se dá hodně vylepšit. Ty základy tady jsou, ty mechaniky, které tady jsou, tak jsou super. Máte tady různý prostě kraftící stanice, systémy a tady je dokonce už odemknuto i platforma na loď vesmírnou a já nevím upřímně, jestli jako je jenom vypustím a odletím, anebo jestli to slouží k nějakému dalšímu postupu, to se asi dozvíme časem. A takže tohle je jako, jo, tady jsou taky detaily, jako tohle by šlo posouvat kolečkem a tady člověk musí proklikávat, jako to UI a některé ovládací prvky jsou dost zatím takový, řekněme, hodně takovým surovým stavu, až jde to doladit, ale ty základní mechaniky, to kraftění, třeba tady máme nějakou tu základní kraftící stanici, kde si můžeme vykraftit láhev s kyslíkem, láhev s vodou, což jsou jedny z parametrů, který musíte udržovat. My máme vlevo dole, vidíme, že máme zdraví, žízeň a máme potřebu dýchat taky, že? A není tu nějaké jako jídlo, tu je, to se vlastně doplňuje to zdraví tím, je tu voda, tím doplňujete tu žízeň a pak máte kyslík, můžete dýchat v těch svých habitatech a nebo pomocí z těch kapslí kyslíkových, když jste venku. Pak máte jídlo, vesmírné jídlo, který vám obnoví 40 zdraví a nevím, kolik je to asi stovka možná. A pak máte vodu, která vám, ta voda, mimochodem ta láhev vám doplní komplet, jo, takže nemá smysl to doplňovat, když je takhle to zbyteček, to můžete doplnit celý jídlo, vám doplní jenom určitý počet tyhle z té jídla, vy nacházíte různě venku, anebo si můžete tady pěstovat, tady si pěstuju lilek, 84% už je vypěstovaný, tenhle jste ze 64, ještě by to chtělo víc těch stanic pěstovacích, protože to jídlo začíná lehce docházet. Jsou tu základní různé suroviny, tady máme třeba nějaký led, ze kterého děláme vodu, tady máme kobalt, ze kterého děláme ty kyslíkové kapsle, tady máme silikon, iridium, tady máme titánium a podobně, jako dost je to magnézium, jo, je to dost podobný v rámci Subnautiky, tady máme látku, tu nacházím, nevím, jestli se dá vyrobit, ale každopádně se dá najít různě, tady máme semínka pro tyhle ty farmy, řekněme, hydroponický asi, nebo co já vím, co to je. Základní princip této hry je ta terraformace. A terraformace probíhá ve třech vlastně úrovních. A to musíte vytvářet kyslík, musíte vytvářet teplo a musíte vytvářet tlak. A pak je tady ještě biomasa. A to je to vlastně nový, to dělám tu trávu tam. Ale to přijde až
potom. Vpravo nahoře úplně máme terraformační index, to jsou body. Vy začínáte v podstatě tím, že máte dosáhnout, po tom, co splníte nějaký základní úkol, máte dosáhnout 185 tisíc bodů a už to, ono to pak začne lítat, naskakovat, ono to je ze začátku strašně pomalu, ale pak to běží takhle rychle už. Takže přes 500 000 těch bodů a po 500 000 bodech se vám vytvoří takovýhle jako krásný modrý nebe a pak se vám vytvoří mraky dokonce a kdo ví co ještě. Tady mám tenhle ten přístroj, to je navíc, kvéčkem si otevřeme stavěcí tady režim. Tady máme tenhle ten grass spreader, tedy jako rozšiřovač trávy. Takže s nějakými surovinami se nám daří rozšiřovat trávu, která bohužel se jako rozšiřuje jenom v tomhle tom kruhu malým. Já myslím, že třeba to vezmu pak a posunu to dál, ta tráva tady zůstane, ne, jakmile to zbouráte, jakmile to vlastně zničíte, tady můžu dekonstruovat, tak ta tráva zmizí automaticky, to je jaký zvláštní, ale dobře. A tady pak máme tyhle ty vegetube, tam házíte kytky, máme nějaký semínka kytek a ty vytvářejí vlastně ten kyslík. Je zajímavý, že první dvě varianty z těch vegetů, já mám nahoře, tohle je T2, pak je ještě T1, jo, všechno to má ty týry, ty úrovně, takže týr 1, 2, 3, týr 1, 2, 3, co tady, drill, týr 1, 2, trojku ještě nemám, ještě něco dalšího v tomhle, tady solar panel, týr 1, týr 2, jo, a tak dále, tady je craft station, týr 2, craft Advanced Craft Station, ok, tady nešli do tier 3, nevím proč. Takže tohle vytváří kyslík, tady máte vždycky napsáno, že kyslíku to vytváří 1,2 ppq za sekundu, nevím co je ppq, to mi když tak dejte vidět v komentářích, a žere to energii 1,25 kW. Ono to produkuje různý množství toho kyslíku, protože ty kytky mají různý multiplikátory, tady 200%, tenhle ten má 0, má nic, takže to je základní. No a pak máte trojkovej a ten můžete strkat ven z nějakého důvodu, nevím, 1, 2 je dovnitř, 3 je ven. A pak máme tyhle ty srandy, to jsou nějaké jako vrty a ty vypouštějí nebo upouštějí ten tlak, takže tlakujou tu atmosféru, tohle to dělá kyslík, no a pak máme tohle topení, v podstatě to je jedničkový topení, tady mám pak dvojkový topení a to vytváří teplo vlastně venku. Takže to jsou ty základní prvky, které vytváří jednotlivé tyhle ty hodnoty, dohromady to tvoří nějaký ten terraformační index a čím více máte teda těch vegetů na ten kyslík, topení na to teplo, těch vrtáků na ten tlak a později i těch rozšiřovačů trávy, tak vám to zrychluje tenhle ten terraformační index. No. A to je asi takový jako základní princip téhle hry. Tady vidíme nějaký fáze té terraformace, takže my jsme šli z modré oblohy na mraky a teďka další fází je déšť a bude nám pršet, což možná by mohlo začít rozšiřovat trochu tu trávu, nevím, uvidíme. Takže jsme na 50% a pomaličku to stoupá nahoru. No, takže to je základ té hry, pojďme se podívat na nějaký jako další věci, stejně jako v Subnautice, tady máme větrné turbíny, vůbec tady se nehraje, co jsem zjistil, co mi poradili lidi na Twitchi, v chatu, že tady nehraje roli vítr nebo sluníčko, to je jedno, jako střídá se tady jakž tak nějak den s nocí, ale to jestli svítí, nesvítí, to roli nehraje, jestli fouká, nefouká, to roli nehraje, možná do budoucna, bylo by to fajn, bylo by to zajímavý, jako takhle komplexnější ta mechanika. Tady natěžíme LED nějaký, jo, protože vy můžete stavit turbíny, ty přidávají málo, 1,2, pak máte základní solární panel, to se tam nemusíme koukat, to můžeme se podívat tady, ten přidává 6,5 kW a tenhle 19,5 kW, jo, takže to samozřejmě je mnohem víc, ovšem samozřejmě taky potřebujete mnohem víc surovin na to a vzácnějších, jo, zatím pro mě je taková jako běžně používaná surovina ke stavění spousty věcí a docela nedostatečně jako ji nemůžu najít jako snadno tu surovinu, tak je pro mě hliník, aluminium. Tady jednotlivě na zemi se prostě nachází spousta různých surovin, to jsou ty základní úplně, co budete nacházet, led, kobalt, magnézium, titánium, železo, že jo, železo je důležitý, z toho stavíte v podstatě všechno. Je to jak vtipně, jak je to strašně podobné té Subnautice, což je na jednu stranu člověk by si řekl, kopie Subnautiky, ne, tak jako je to podobný žánr, já nemám problém s hrama, který třeba vezmou nějakou úspěšnou hru a trošku jí třeba zařadí do jiného prostředí a nechají velmi jako podobnou, jo, to já s tím jako problém nemám, to mi
Máme, jo, hydratační level, já mám s sebou vodu, takže to bude dobrý. S tím jako já osobně problém nemám, takže i když by se tahle hra držela nějak jako velmi blízko tý Subnautice, tak mě to teda upřímně vadit zas tak nebude. Jo, třeba v Subnautice máte to titánium, to je takový ten základní stavební surovina, a tady to máte zase železo, titánium se používá něco jiného, takže tady občas může mást, co je tohle z toho? Železo. Máte tu asi nějaký jako i biomy, mezi kterýma se dá chodit. Samozřejmě oproti Subnautice tady se nedá vyplavat někam jako na hladinu, že jo, nadechnout se. Tady vám ten kyslík dojde. Buď sebou budete tahat tyhle ty lahvičky, ty kapsule na ten kyslík, anebo si prostě tady budete stavět takovýhle chajdy cestou, jo. Tady mám nějaký věci. Takže si prostě budete stavět takhle tyhle ty vaše nějaký obyčejný obydlíčka a můžete se tam vždycky nadechnout a zase pokračovat dál a takhle tím v podstatě rozšiřovat. Uranium rod, nice. Tohle můžeme dekonstruknout. To mi přidalo, já potřebuji hliník hlavně. Oh, nice kitka, 300 multiplier, to je super. Jinak nic moc, ale dobrý. Ale další bednička. Hliník, paráda. Cestou takhle nacházíte různý jako trosky, podobně jako v Subnautice, že jo? Trosky různých asi jako lodí nebo struktur jako všemožných. A do těch můžete jít, můžete je prohledat, většinou tam najdete nějaký bedničky, ve kterých jsou tyhle lepší věci, můžete tam najít plánky, můžete tam najít, co tam ještě můžete najít, ty semínka, různý prostě věci, spoustu věcí, které nemůžete vyrobit, tam můžete najít. Trojkový drill jsem odemkl. Ty věci odemykáte, to se ještě asi u toho zastavíme, ale zastavíme se u toho asi až budeme na základně. Já se potřebuji napít asi. Tak napijem se, pravým tlačítkem se to použijem, napijem se, teď už nemám vodu. Já teď nemám žádnou výrobní stanici nebo něco. Ty semínka já nepotřebuji, já jich mám spoustu sebou, takže a kobalt je taky takovej obyčejný. Taková obyčejná surovina. Já potřebuji hlavně hliník, který je autosort, tady si to můžete srovnat. Bohužel to nemůžete přehazovat ty věci, jak chcete, což je podobný se Subnautikou asi, ale já mám rád tady ty věci, které používám, a dál ty suroviny, ale to už je moje taký OCD. Dobrá. Jo, počkej, já bych se mohl podívat, co potřebuji na postavení tohohle. Tak, na to potřebuji dvě železa, jedno titánium, jedno železo, další titánium. Takže tři železa, dvě titánium a jeden silikon. Tři železa, dvě titánium. Tři železa a nemám ani jedno titánium. A jeden silikon mám. To můžeme dát do háje tohle. Tak si vezmeme dva titánium někde a třeba si postavíme další nějakou chajdu. Tak, můžeme. Půjdeme tamhle, tady jsem nebyl. Ty bedničky, co jsem tam nechal, ty se dají rozebrat, ale to, ono vám to dá jenom železo, tak je to zbytečný to rozebírat. Občas se dá narazit na nějakou jako zvláštní bedničku. A nový biom, zajímavé. Na speciální bedničku, a to zlatou, tu jsem zatím narazil jenom, to se nedá do toho vít, okay. Jednu jsem narazil zatím na jednu a tam byly jako super special věci, takže a ta se dá rozebrat a to vám dá mnohem jako víc a lepších surovin, takže to je fajn. Hvězdná brána, ty kráso, nekecej. Takže jo, jakoby ten základ, co tady v té hře je fajn, je jako. A ze začátku to na mě působilo dost jako takový jako low budget Subnautica, dobrý, jo, cool, proč budu hrát tohle, když můžu hrát Subnautiku, ale ta hra má jednak, je to takový ten klasický jako kraftící systém, který vás vtáhne na x hodin, takže to si vezmeme, ten kobalt tady nechám, ten nepotřebuju. Ta hra vás prostě vtáhne na x hodin a rozhodně si myslím, že to má velký potenciál do budoucna, když se jim podaří to, co se třeba podařilo Subnautice. Z toho základu nějakého survivalového přežívacího vytvořit něco jako i příběhově hlubšího a to je hliník, výborně. A i myslím jakoby těma mechanikama nějakého komplexnějšího. Tady zatím ty mechaniky jsou docela jako jednoduchý, relativně primitivní, nebo přímočarý, řekněme přímočarý, jo? Že máte
že máte prostě ty systémy typu OK, mám solární panel a mám solární panel T1, T2, T3, mám vrták T1, T2, T3, mám topení T1, T2, T3. Jo, jako je to hodně přímočarý, jednoduchý a oproti třeba Subnautice, která využívá všemožný nástroje, jo, tady máte jenom tenhle ten jeden. A nemusíte používat žádnou baterku. Nice, tohle iridium je na topení, to potřebuju. Nevyužívá, ty krásu, to je pecka. Nevyužívá se tu žádný topení, jo, nevyužívá se tu... ty fogo, uránium, to bych taky asi potřeboval. Teda topení, nevyužívá se tu žádný baterky, jo, a takovýhle věci, takže... Kobalt dáme do pryč, tohle si vezmeme ještě, no, tak tady musíme nechat tohle z toho a jít pryč. To pak se sem vrátím stejně ještě. Jo, takže není to ta komplexnost trošku té Subnautiky. Já to byl hodně přirovnal se Subnautikou, bohužel tomu se ta hra neubrání, samozřejmě. Co tu taky ještě jako chybí a ono prej to časem jakoby se dostane do té hry, ale ten začátek je dost takovej takový jako prázdnej, jo, protože jste na té pusté planetě, což jako dává smysl z hlediska té hry, ale ta planeta je pustá, že? Takže nikde nic, placka, občas nějaký kámen a spousta poházených surovin kolem, vypadá to dost jako mám baterku takovou, vypadá to dost jako, jak to říct, trapně, no, obyčejně, jako jo, zatímco tam, kde Subnautika vzhledem k tomu prostředí, do kterého je zasezená, do toho podmorského světa, který překypuje životem, faunou, florou, všechno tam svítí, plave, dýchá, pulzuje nějakým životem, tak tady je to prostě mrtvý a pustý a prázdný a nic tu není. A teď samozřejmě na pustý planetě nemůže nic pulzovat životem, to je logický, že? Ale přece jenom jako tady je to taky chudý, tak, chudý to je, ještě, nevím. Každopádně tím, jak tu planetu terraformujete, tak se nejspíš dostanete k tomu, že ta planeta bude najednou prostě živá, že jo? To je princip té hry, takže tam musíme vydržet a počkat, na to jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože pokud by to bylo tak by to bylo rozhodně zajímavý. No, ta grafika je taková hodně jednoduchá asi, ten engine, nevím, co to je za engine, teda to jsem nějak se potom nepídil, asi to nenatchne, jako rozhodně to nenatchne, ale asi to neurazí, tak. Hra jede v pohodě, neměl jsem vůbec žádný jako problém s tím, že by nějakým způsobem ta hra, já nevím, padala, sekala se, jo, optimalizace je v pohodě, no, ale tady pusto prázdno, takže asi co očekávat od toho. Tamhle velká loď, tam jsme byli, už tam je nějaký reaktor, či co, tam se dá něco využívat, to nevím, jak to funguje, to se zeptám někoho pak na streamu. Jo, takže ta hra je v mnoha ohledech ve svých jako raných fázích, ale zároveň, počkej, kde mám ty věci, tyhle, kam já dávám hliník, já nedávám nikam hliník, protože hliník nikde nemám, jsem ho neměl. Ta hra je ve velmi raných, taky jako velmi raný fázi, kde je hotových spousta těch základních mechanik, ale, což je super, na tom všem ostatním, jako to uživatelský prostředí, a to, jak se to ovládá, ta intuitivnost, to se dá všechno doladit, to je během chvilky, jako to se dá vylepšit, tady můžeme vzít lilek, nasadit tam novej, akorát je zvláštní, že ty semínka jako jsou nekonečný, jo, já furt nacházím nový a nový a nový a nový, já nevím, kam se mi dal, už ani nevím, kam se mi dal, tady, jo, a no, ono, až jich budu mít tělen z těch věcí víc, tak samozřejmě to bude o něčem jiným, no. Ale si říkám, jestli by nebylo dobrý nějak jako spotřebovávat. Jo, že by z každého toho vypěstovaného třeba vypadly nějaký semínka a jo, taková jako, nevím. Uvidíme, jak to třeba vymyslejí do budoucna. Tak, já se můžu najíst, teda on to přidává jenom 25, takže já toho potřebuju fakt hodně, no. Potřebuju si udělat vodu nějakou, takže si vezmeme led. Tak. Máme si vodu, abychom měli do zásoby. Tak, my máme čipy, jsme našli. Čipy jsou fajn. Ty můžete tady vzít do tohohle z toho
panelu, ty panely si musíte postavit všechny. Tady se vám odemykají jednotlivý ty věci, co můžete dělat a stavit. Zatímco v subnautice to máte tak nějak jako všechno, nebo nemáte všechno, máte to odemknutý a postupně to objevujete, odhalujete na tom dně mořským pomocí toho skeneru a skenujete a vždycky naskenujete jednu část, druhou, třetí a pak se vám to jako odemkne, nebo hnedka na poprvé se vám to odemkne, tak tady jednak můžete nacházet tyhle ty čipy, teda tyhle ty blueprinty, které můžete tady takhle dekodovat a odemkli jsme Mining Speed T3 chip a na to se ještě podíváme tamhle. A nebo se odemknete jednu z těch věcí. A ty věci taky odemykáte tím právě, jak terraformujete. To znamená, tady máme ty hodnoty té terraformace. Tady máme ten index, tady máme kyslík, teplo a tlak. A index máme 775 a jakmile dosáhneme 875, tak se nám odemkne tenhle ten water collector, atmosférik. Jakmile máme kyslík 705, jakmile budeme mít 63 ppb, my máme 707 ppt, takže to je ořád, nebo možná o víc. Teď máme jako 0,7, nebo jak to je, nevím, jak to tyhle převody těch jednotek funguje, nevím, netuším. Každopádně to, jak máte moc z těch jednotek, to vám, nebo spíš ten příjem, tak to vám odemyká další a další věci, co můžete stavět a dělat a tak dále. Takže v tom je to rozhodně zajímavý, dekodujeme další čip, screen mapping. Odemkli jsme mapu, jo, ty vogo, ok, počkej, mapa, to je velká nebo malá? Na to potřebuji mikročip kompas a potřebuji železo a silikon, tak mikročip musíme vyrobit tady. Mikročip kompas a na to potřebuji dva hliníky, silikon a magnézium, ok, magnézium, ty hliníčky se dají pojmenovat taky, což já jsem nikdy nedělal, silikon a dva hliníky. Ty hliníky, oni strašně rychle spotřebováváte. Tak, magné, kompas, mikročip. Vy máte takovýhle nějaký jako vybavení svoje, ve kterém máte batoh, proto mám tak větší inventář, jo, kdybych si ho dal pryč, tak mám jenom snad 3x4 sloty. Pak jsem si tady vyrobil agility boots 1, což mi zvedá rychlost, tady jsou ještě dvojkový, ty můžu asi vyrobit brzo. Jo, ty můžu, na to mám super aloj, ok. Pak máme exoskeleton, což mi zvedá, nebo rozšiřuje množství těch věcí, co můžu mít na sobě. Pak mám construction microchip, deconstruction microchip, takže můžu stavět a rozkládat, rozebírat věci. Mám microchip na baterku, mám větší tank na kyslík a teď si třeba můžu dát i ten kompas, takže nahoře vidím už konečně, což nemáte v základu, musíte si to vyrobit, že máte nějaký západ, sever, východ a jih, že jo. Tak, no ale my ten čip potřebujeme na výrobu tohle mapping, takže si ho dáme zase do pryč a dáme si železo a silikon. Železo, tady není železo, tady nechci pojmenovat, tady taky není železo, do pryč, kde mám železo, tady mám železo. Tak, železo a silikon je tady. Tak, tady si dáme obrazovku na stůl. Točíme kolečkem, bum, výborně, na to klikneme, no satellite orbit, send a mapping rocket in space to receive signal. Oh, takže my budeme muset poslat raketu do vesmíru, abychom měli signál a měli satelitní mapu. Ty krásu, to je dobrý, to je hezká mechanika. Tady je, oproti třeba Subnautice, dobrý docela to, že spoustu těch věcí, jako já když jsem to začal hrát, tak jsem říkal, tady chybí tohle, tady není tohle, v Subnautice máte tohle, tady to není. Ale to tady máte, spoustu těch věcí, ale musíte si je vyrobit, jo, postavit. Takže v tom je to jiný, což je docela fajn, že si spoustu věcí musíte jako vyrobit, postavit. Zase v Subnautice to máte součástí toho vašeho nějakého jako základního vybavení, takže tam je to asi jedno, jestli jako to tam je nebo není, ale tady se mi líbí jako ta změna oproti tomu, že to musíte opravdu si to vyrobit. Tak, kytky dáme sem, srovnáme to hezky. Tady máme ty super aloje, ty nacházím, nevím, jestli se dají někde vyrobit i, ale já je zatím nacházím. Co dál, můžeme ještě udělat, na co se podívat. Můžeme si vyrobit nějaký to, ne, jak jsme na tom s těma parametrama. Hele, za chvilku bude pršet, tak možná ještě počkáme. Můžeme zvednout tlak, co potřebuji na ten trojkovej vrták. Dva hliníky, dvě železa a dva titánium, tak jo,
Prčí zdičky špatné, dva hliníky. Dva železa. A dva titánium. Tak. Kolik máme energie, přebytek? Tady vidíte, tady máme obrazovku s energií. Máme 7,45, což mi nebude stačit, protože to žere víc, to žere energii 8,5, takže potřebujeme postavit ještě nějaký solární panel asi. Ten velký můžeme postavit rovnou. Takže hodíme hliník, dva kobalty. Dva kobalty. A prči zase vedle hliník. Co tam bylo dál? Je blbý, nebo nevím jak, že by šlo si jak v subnoptice vytvořit jakoby tady zkratku vpravo nahoře toho, co všechno k tomu potřebujete, jo, abyste viděli. Železo, magnézium, silikon. Železo, magnézium. Tak, jsou tu nějaký povětrnostní jakoby jevy. Jo, nějaký písečný bouře, roje meteoritů tu jsou i dokonce, který můžou něco poškodit zřejmě, nevím, ještě se mi nestalo, naštěstí. A no, nevím, jestli to má zatím nějaký jako extra vliv, tyhle ty povětrnostní nějaký jevy. Možná jo, možná ne, možná do budoucna, to by bylo fajn, jo, kdyby tohle to nějakým způsobem ovlivňovalo třeba tu energii a tak dále. Tak, to je obrovský vrták. Je asi jedno úplně, kam to stavíte, kde to, kam to dáváte. Zajímavý by možná bylo, kdybyste ty věci museli stavět třeba na určitých místech, jo? Kdyby i pozice tělen z těch jako různých věcí měla vliv na ten efekt jejich nějaký. To znamená, byly by určený speciální místa, kam stavět ty vrtáky, že jo? Protože přece jenom asi vrtat kdekoliv, nevím, jestli to jde, nejde. Solární panely, ty asi jdou všude, ale když najednou na nich bude stín nebo noc, tak by, bude za chvilku možná pršet, tak by asi bylo blbý, aby fungovaly, že jo? To samý, že by tady mohl foukat ten vítr a nějakým způsobem, nevím si, nějaký led tady. Nějakým způsobem to ovlivnilo ty větrné elektrárny. To by bylo rozhodně super, kdyby to takhle jako fungovalo a šlo to. Tady můžeme ještě něco natěžit možná v okolí. Já už si to všechno vytěžil. Mám také pocit, že si ty věci jako neobnovujou. Že nedochází k nějakému jako doplňování těch vašich zdrojů. Můžete stavět vertikálně i tu základnu. Tady máme různý ty ubikace, tady platformu nějakou, která úplně teda nesou, není přesně vždycky pod tou krychlí tady vaší, no, nevím. Nějaký schody tu jsou, lampy, když to asi úplně není potřeba zatím, možná někde jinde. Co je, tak energie si nějakým způsobem nepropojuje, jo, že třeba v subnautice jste měli vyloženě, jako byste museli propojovat nějakýma těma kabelama tu elektřinu na delší vzdálenosti. Tady nic takového není, ta elektřina je taková jako bezdrátová, řekněme, takže to, tady máme průles nahoru, tady máme nějaký skla. Ha, déšť, to mi odemklo Life from the Sky, to mi odemklo Achievement, odemklo mi to další ten. Další něco nastavení, co to bylo, to byl ten Atmospheric Water Collection, ano. Co to stojí? 11 energie to stojí a super aloj, můžeme to zkusit, hele, iron, silicon, magnézium, iron, silicon, magnézium, kobalt, aluminium, super aloj, kobalt, prčic, aluminium, super aloj, ty jsou super vzácný. Tak, zatím neprší, ale tak to je škoda, tak uvidíme. Já to dám sem třeba, zkusíme, uvidíme. Postavíme to tady. Nevím, jestli to má nějaký special, jako, jestli to musí mít nějak special umístěný. No, a to je tak zatím ve zkratce, abych to tak viděl Planet Crafter. Pravděpodobně se na to budeme koukat ještě dále, já si vždycky asi něco třeba odehraju, zkusím to jako rozšířit, zvětšit, protože samozřejmě u těchto her je spousta takového nudného grindu, kdy prostě jenom jdete a těžíte a vrátíte se, zase jdete zpátky a tak dále. Takže to rozhodně nebudu asi tady tím úplně zatěžovat, teď to bylo. A tady bude možná vznikat voda.
Tady mi to bude zachytávat. Jo, aha, to mi vytváří vodu. A prší už. Aha! Takový divný dešť. Možná jestli tady je... Tak je tady asi jiná atmosféra, nebo... No, mají divnou animaci toho deště. Okej. Okay. Schválně si mi poroste tráva všude teďka. Nevím. Jo, takže já bych se na to klidně podíval v dalších videích, nevím, uvidíme, dejte vědět v komentářích. On to teďka asi hraje každej. Mě to spíš překvapilo, že mi to poslali, já jsem na to koukal... já jsem na to koukal vlastně... nedávno a říkám si, jo, to je zajímavý, to zkusím, třeba uvidíme, jestli z toho bude něco natočit a překvapilo mě, že mi to poslali, takže jsem se na to mrkl na streamu, tam mě to ze začátku moc jako to je divný a teďka říkám, jo, to je docela super, to mě docela baví, tak jo. Jo, Plant Crafter, není špatný, není úplně blbý, stojí to nějakých 16-17 euro, myslím, že teďka to je. Spíš uvidíme, jestli jako fandíte těmhle hrám, baví vás a chcete, já myslím, že nějakých těch 10, 20, možná 30, někdo říkal, hodin se v tom dá utopit teďka už. Asi záleží, jak to, nevím, co tam je dál, jestli to je jedna planeta nazdar, nebo jak dlouho je ten proces, že jo, protože tady mám ještě odemykání spoustu věcí, takže těžko říct. Každopádně, no mám tady terraformovaný trávník jeden, tak jestli mám terraformovat celou planetu, tak to bude asi trvat chvíli. Takže jestli jako tohle váš žánr oblíbený, máte to rádi, líbí se vám to, tak jako asi proč ne, za ty peníze teďka to není špatný. Rozhodně bych ale to sledoval a tekutá voda. Jakože tady budou řeky a tak dále. Ježíš, co když jsme v korytu řeky? Ty krása, OK. Proto mi psali, že je lepší být na vyvýšený pozici tady v té zprávě. Tady mi psali, že je dobrý. Někde psali, že je dobrý být na vyvýšený pozici. Možná jsem v korytu řeky, no tak to bude paráda. Jo, takže pokud tohle je vaše jako oblíbený žánr, pokud máte rádi tenhle typ her, tak bych asi to zkusil klidně jako. Jo, padá to dobře. Jo, možná se z toho stane subdotika, když mi to zatopí. To by bylo zajímavý. Jo, pro dnešek ale z tohohle viděla ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Plant Crafter. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.